Takový můj nejoblíbenější kousek v šatníku je spodní prádlo, protože si myslím, že to je základ každé ženy, přidává na sebevědomí a myslím si, že moderní žena ho umí krásně zkombinovat i do outfitu, aby vylezla trošku nějaká krajka a ten celý outfit to oživilo. Tady toto je moje oblíbené, je to od značky, kterou má kamarádka. Takže je to něco, co nosím opravdu často, chodím v tom na veřejnosti, ne teda úplně takto, ale ráda se cítím hezky. Je to průsvitné, takže moc toho nezakryje, ale zakrývat asi není úplně účel takového prádla. Tak to som prekvapená, že Juliana zobrala nielen do šatníka, ale aj pod perinu, teda v rámci svojich outfitov. No, veľmi prenesenom slova zmysle. Veľký hĺbok svojich šuflíkov a v šatníku, kam by sme aj možno nechceli nazerať. Akože ja si myslím, že to je určite zaujímavá súčasť každej ženy, ale nemyslím, že je to úplne potrebné v tejto relácii. Ostaňme pri tých akože vonkajších kúskoch oblečenia. Tak presne, hodnotíme to, čo vidíme na vonok a nie to, čo je skryté, to nech zostane skryté pre tie správne oči. Myslím si, že toto je ideální outfit třeba na takové třetí rande, říká se do třetice všeho dobrého, anebo středa, je ho tam a dál už to znáte. A to ještě nie je všetko, vážený. Julia, rozhodně si ma získala svou hladkou pokožkou a latexovým pláštíkom, ale já nevím, čo to má za charitativné udalosti a eventy na té miske, keď k tomuto ty baby vychovávají ozaj, tak to sa odhalovať v televízii. No toto jsme tu ještě nemali, ale tato... Čo je veľa, to je málo, hej? Tak bavíš ma, Juliet. Top. A kam toto bude gradovat? Toto je takový můj oblíbený outfit do města na běžné nošení. Zase jsem opět zkombinovala stejnou podprsenku jako tu na rande a dneska jsem ji zakomponovala do takového klasického běžného městského outfitu. Julia prichádza na molo v očosi zahalenejšom outfite. A viac na nohách ako na tej vrchnej časti, ale aspoň máme trošku viac materiálu na sebe. Pekné, no.